že se obrátí čas. Fotku ve sklepě jsem našla, tam mi ho připomněla zas. Speedy Gonzales, Speedy Gonzales, ten býval vždy zván. Speedy Gonzales, Speedy Gonzales, však podpis je už rozmazán. Říkat, kde a jak může dneska žít, a přesvědčení, že ho najdu, rozhodla jsem se světem jít. A chodila jsem asi týden, já chtěla slyšet jeho hlas. Když ptala jsem se, tak mi řekli, ten to dnes žije v každém z nás. Speedy Gonzales,